Sluneční den uvítal zájezd cestovní kanceláře Hoškator. První místo naší návštěvy německého Harzu bylo ve městě Quedlinburg. Je to takové živé středověké město. Město je památkou UNESCO a je také jedno z nejvýznamnějších míst v celém Německu. Můžeme tady obdivovat pěkné hrázděné domy. Je jich tady prý na 1300. Hradní vrch se dá pozorovat z protilehlého vrchu Munzenberg. Vévodí mu románská katedrála svatého Serváce. Ve městě se nechá navštívit několik zajímavých kostelů. Velká informačka na náměstí. Gotická radnice s Rolandem v popředí je symbol městské suverenity. V městě Blankenburku jsme si vyšlápli přímo na vyhlídkové místo Teufelsmeier. Je to čertová stěna. No a potom jsme se stoupili dolů do samotného městečka. Ubytování jsme měli zpestřené vynikající restaurací v přízemí hotelu. No a hnedka další den jsme se vypravili na nejvyšší vrchol Harzu, 1142 metrů vysoký, pověstmi opředěný vrch Brocken. Na vrchol jsme vyjeli parní úzkokolejkou.
Horní stanice je položena nejvýše v Německu. Na vrcholu se nachází meteorologická stanice, televizní vysílač, je tam botanická zahrada. My jsme měli štěstí na pěkné slunečné počasí a tak jsme měli pěkné výhledy. No a jedeme zase dolů. Zájemci ovšem mohli dolů sejít pěšky. Projíždíme romantickým lesem.
No a dál pokračujeme na další vrchol Wurmberg, 941 metrů vysoký. Na tento vrchol jsme vyjeli lanovkou. Opět máme pěkný kruhový výhled. Wernigerode leží na úpatí Brückenu. Je to romantické středověké město s křivolakými uličkami se souborem zachovalých malebných rázděných domů. Je tu krásná architektura. Staré město stojí určitě za návštěvu. Wernigerode je hlavním městem harckých čarodějnic. Tak mapičku jste... Projděte určitě touto, jo? Tady jak je ten nejmenší dům, to je on, tady ten, to je ten nejmenší dům. Jo, ten je přímo autobusu, tady je parkoviště, že? Ve Wernigerode rozhodně nesmíme vynechat náměstí Marktplatz. Na něm najdeme jednu z nejkrásnějších renesančních radnic v Evropě. No a co by to bylo za cestování, kdyby jsme neochutnovali místní specialitu? Většina účastníků ochutnala sladký harcel Baumkuchen. Je to takový trdelník. Nebo ho můžeme spláchnout také místním pivem. Další den jsme absolvovali vycházku na mohutný hrad Falkenstein. Hrad je datován do pozdního středověku. Že je uchvatný panoramatický výhled. Thank you.
ganz rechts im Moment ein kleines Abgelenk durch Dinge, die ihn irgendwie beunruhigen könnten. Und dadurch kann das Tier, also der Vogel, gereizt das Federspiel anzugreifen und zu fangen. So, Spiel immer wieder neu und heftiger anzugreifen. Unsere Falschen muss auch wirklich sein, denn ein Insekt, wie ahnen das, ist ja. Der lebt in Skandinavien, erreicht ein Körpergewicht. Další naše zastávka byla v hezkém hrázděném městečku Kernderode. Zde jsme navštívili předrománský kostel svatého Cyriaka. Hexen Tanzplatz. To je místo, kde tančí čarodějnice a odkud také odlétají na sabat. Je tu také pěkný pohled do hlubokého kaňonu řeky Bode. Zájemci mohli absolvovat vycházku kaňonem podél řeky a pískovcový skal s bohatou florou. Někteří účastníci navštívili muzeum DDR v městečku Tale. Poslední den našeho putování jsme zavítali do města Goslar, které je také na seznamu UNESCO. První zastávka byla v místních dolech na Stříbrnou rudu, Ramesberg. V zachovalém románském hanzovním městě Goslar je stále k vidění 1800 hrázděných domů. Součástí náměstí Markt je také renesanční kašna. Pro město je typická i zvonkohra.
Goslar je jedním z hlavních měst svaté římské říše. Radnice je opět gotická. Je tam pěkný interiér radnice. Jedinečnou památkou stavitelského umění je císařská fals z 12. století. Císařský dům je největší románský palác v Německu. No a už nás čekala cesta domů. Cestu domů jsme si zpestřili přejezdem přes pohoří Harz. Bohužel jsme neměli moc pěkné počasí. No a už se budeme těšit na další zájezd cestovní kanceláři Hoška Tour.